Chtěl bych se vyjádřit k sobotnímu penaltovému zákroku, za který jsem byl vyloučen a následně se kopala penalta. Prvně chci říct, že z mojí strany to rozhodně nebyl žádný úmysl, žádná zákeřnost, ani žádný zkrat. I když na videu to vypadalo hrozivě, ale ve skutečnosti z toho mám úplně jiný pocit. V první fázi jsem si vyskočil pro vysoký balón, který jsem měl v držení, a ve druhé fázi, když jsem padal dolů, tak jsem si instinktivně přitáhl nohu k sobě, abych se ochránil. A v tom do toho naběhl Rezek a byl to posouzen na červenou kartu. Když jsem byl ve výskoku, tak jsem si asi ani neuvědomil, v jaké poloze mám tu nohu. A jak jsem řekl, vypadalo to na videu dost ošklivě, ale myslím si, že šlo spíš o nešťastný zákrok a rozhodně v tom nebyl žádný úmysl. Samozřejmě nakonec to bylo vyhodnoceno červenou kartou, penaltou, a všechno navíc toho dostali góla, takže mě to mrzí.